Já jsem Jana Kománková, dělám web Protišedi.cz a jsem DJka Rádia 1. Milí přátelé, já bych vás chtěl přivítat u dalšího z rozhovorů z naší série Jak podnikají profesionálové a mým dnešním vzácným hostem je Jana Kománková, která provozuje web Protišedi, je publicistkou, DJkou. Jana, vítej. Díky, že jsi přijala mé pozvání. Díky za pozvání. K rozhovoru. Ty se vlastně pohybuješ v médiích jako delší dobu, takže já bych chtěl trošku zmapovat to, jak ty vlastně jako publicista, jako autor, jako vydavatel pracuješ. Takže ten tvůj hlavní projekt, vlastně Protišedi.cz, máte k tomu i nějaké facebookové stránky, jak vzniknulo, co je jeho posláním, nebo jak funguje? Posláním je v podstatě bojovat proti šedi v uvozovkách. Vzniknul tak jako téměř náhodou. Ukazuje se, že opravdu náhoda přeje připraveným. Já jsem pracovala v časopise Report, což byl hudební časopis, který pak se přesunul jenom na web a už pro mě nebyla práce. A já jsem se o tom bavila se svým kamarádem, který měl nějaký facebookový projekty a říká tak jako, a co prostě nepracovat už pro někoho, přece je daleko lepší pracovat sám na sebe. Já jsem si říkala, tak jako už jsem v životě byla ten člověk na volné noze, ale spíš to bylo, že jsem třeba překládala na zakázku nebo něco psala. A udělat si vlastní projekt, já bych na to asi sama neměla odvahu, ale mě tak pošťuchoval, že jsem to nejdřív založila ty stránky s pomocí jeho a zase jeho kamarádů a svých kolegů. Původně takový spíš zájmový projekt, o kterého jsem neočekával, že se stane jakýmsi biznisem. Ale spíš to bylo i proto, že moji bývalí kolegové z toho časopisu říkali, tak pojďme nerozpouštět tu partu v uvozovkách. My jsme nebyli až takový blízký kamarádi, ale spolupracovalo se nám dobře. A pojďme zkusit pokračovat aspoň nějakým blogem na webu. Takže jsem to původně zakládala jako bez ambicí, že mě to uživí, nicméně pak se ukázalo, že to lidi čtou, takže jsem z toho začala budovat jakýsi časopis na webu, opět s pomocí dalších lidí, abych jako nerada, aby zanikla ta kooperace s lidma, kteří tomu často naprosto nezištně pomohli a bez kterých by to nebylo a já bych asi nenašla tu odvahu sama začít vyloženě podnikat ve smyslu prostě firemním. Z čeho plynou příjmy toho projektu? Z inzerce. Je to tak, že... Jaká forma tam je nejběžnější? Klasický banery jsou taková obvyklá forma, ale jsou klienti, kteří nechtějí banerovou reklamu, jednak protože spousta lidí používá adbloky a tím pádem investovat do baneru není efektivní. A nebo prostě nechtějí, protože spousta lidí, když ten adblock nemá, tak to vnímá jako fuj reklama. Takže chtějí nějaký PR článek, speciální projekty nebo takovéhle věci, nebo video obsah na zakázku, což je věc, která se zatím děje mimořádně, ale taky si myslím, že by třeba v tom čase mohla být budoucnost. Mm-hmm. Prodáváš vlastně tu reklamu napřímo nebo spíše přes agentury? Využíváš nějakých svých jakoby předchozích kontaktů vlastně z toho mediálního světa nebo jakým způsobem, že je hodně lidí, kteří mají třeba navštěvovaný jako server, ale jako je pro ně těžký jakoby najít ty inzerenty, takže jak to vlastně děláš ty? Tak lehký to není, ale nějak se to vždycky děje. Něco jde agenturně, což znamená, že spolupracujeme s agenturou, která má kontakty s třeba prodejci oděvu a tak dále. Ty se nám ozvou, máte volné místo na banery, tam to jde vyloženě banerama. Máte místo na banery 1. prosince až 11. prosince, my řekneme ano nebo ne. A oni nám vlastně zadají s nějakou svojí provizí, která je ovšem pochopitelná, protože oni se tak nic něčeho musí žít, nějakou reklamu. A pak jsou inzerenti, kteří přicházejí napřímo. Já nejsem typ, který dokáže tu reklamu nabízet, ani si nemyslím, že mě to přísluší, jestliže se starám o obsah, tak zároveň, abych někam volala, nabízela inzerci, to nechci, nemám na to povahu, ale mám asi štěstí, že část těch věcí jde vlastně jakýmsi pasivním způsobem, že se ozývají inzerenti, buď noví, že by jako chtěli zkusit s naším serverem spolupracovat, anebo to jsou kontakty, které jsem si udělala za ta léta v médiích, a lidi, kteří třeba sami taky bývali novináři, teď se pohybují třeba v PR nebo v reklamních agenturách, nebo třeba sedí na penězích v nějakém divadle, tak prostě se ozvou, jasně, že by u nás utratili nějakou korunu. Mm-hmm. Děkuju.
Vy vydáváte toho obsahu poměrně dost a myslím, že jste jako hodně jako produktivní jako server na to, že to je v podstatě takový jakoby menší projekt. Jak vlastně vypadá ta redakční práce tvoje? Jakoby jak vlastně ty připravuješ ten obsah, jak ho vybíráš, jak se domluváš s těmi autory, jak je ten proces vlastně v pozadí? Ten proces je vlastně čím dál tím víc virtuální. Já jsem zpočátku jsem vlastně těma přípravama a plánováním simulovala chod redakcí, na jaký jsem byla zvyklá za těch 20 let předtím, ale pak jsem zjistila, že to je v tomhle módu vlastně strašně neproduktivní stran využití mojí energie, mojí síly, protože jsem neustále kreslila nějaký plány, neustále jsem obvolávala lidi, urgovala a vlastně jsem strávila agendou strašně moc času. Mm-hmm. A protože lidi samozřejmě ne vždycky jsou spolehliví, taky vlastně to není tak, že by se u nás nějak jako vydělalo. Takže závisím dost na jejich libovůli, protože v podstatě honorujem ty náročné projekty, ale ne když někdo napíše 4 řádky za lístek na koncert. Takže pak se to různě vlastně nervovalo a urgovalo a vlastně jsem usoudila, že tudy ne. Takže je to mnohem víc, že se domlouvám ad hoc s těma jednotlivýma lidma. Nepotřebujeme se scházet jako parta, i když teď bych chtěla udělat nějaké setkání, ale vlastně mnohem méně to připomíná redakci, jako takovou tu, co známe od Čapka, že tam sedí ty včeličky a pracují, ale jednotlivě se domlouvám s autorama na konkrétních článcích. Jak dlouho dopředu připravuješ třeba ten redakční plán, nebo je to jako spíš jakoby na týdenní bázi, že tam jako co ti zrovna přijde, co dojdu za články, nebo je nějaký jako výhled? Něco je výhled, ale vždycky záleží na konkrétním tématu, že u něčeho vím, že se to bude dít za 2 měsíce, tak se na to připravím, ale naprostá většina spíš reaguje na konkrétní aktuální dění, případně na to, že prostě autor se ozve, že má nápad na super reportáž od někoho, kde se mu líbilo, takže by to jako napsal. Mm-hmm. Ty ten server provozuješ už další dobu. Co jsou vlastně nějaké taháky, jako co vlastně lidi, že to je server o kultuře, že jo? V podstatě jako já ho vnímám jako server o alternativní kultuře, takový trošku undergroundový projekt. Trošku jo, ale vlastně my se nevymezujeme. Já bych jako nechtěla, aby jsme byli braní jako nějaký alternativci, protože pokud je něco mainstream a nám to přijde dobrý, tak to tam klidně máme. Co je obsah, který u vás jako táhne? Co nejvíc zajímá? Zajímá to, o čem jsem ze začátku slyšela, že to tam nemám vůbec dávat, protože my ze začátku chytráci říkali, na internetu táhnou jenom krátké články, musíš psát prostě krátce, úderně, křiklavý titulky, já jsem říkala, to není možný. A skutečně se ukazuje, že naše nejoblíbenější články jsou různý delší a i chodí maily od čtenářů jako konečně něco obsažného, já nechci na internetu číst jenom prostě nějaký fleše. Takže třeba nejúspěšnější článek všech dob se jmenoval Zpověď revoluční generace a je to o tom, že kluk, který vyrůstal někdy za revoluce, píše o tom, na co se koukal v televizi, co jed, co nosil na sobě a napsal to tak chytlavě, že to prostě sdílela půlka republiky. Takže spíš to jsou takový obsažnější, chytřejší materiály, případně dlouhý rozhovory, které taky mají nějaký jako zásadnější třeba obsah. Hmm, děkuji. Ten projekt Proti šedí, který v podstatě ty jsi jako takhle vytvořila, tak není jediným tvým projektem. Já když jsem se díval do tvého kurikula, tak jako působila jsi v obrovském množství médií. Byla jsi spoluautorkou řady publikací vlastně. Působíš jako DJka. Jak vypadá ten tvůj další profesní život? Jako abys vlastně popsala trošku, jestli bys mohla trochu popsat, co ještě děláš. Já vím, že ty máš pořád v rádiu, na Rádiu 1, co ještě vlastně děláš, kromě serveru Proti šedí? Bývají to články nebo jiný texty, který se dohodnu s jejich vydavatelem, že chce. Bílý texty? Jiný texty. Pardon. Vlastně se to dost liší, protože někdy třeba všechno musím odmítat, protože s tím webem je víc práce a někdy, když se mě někdo ozve, napiš nám recenzi na novýho Stinga, tak řeknu, jo, dobře, napíšu. Teďka jsem akorát dodělala svůj příspěvek do posledního z dílu trilogie Kmeny, což je vlastně o alternativních různých kulturách, subkulturách, tak tam jsem teďka se mordovala s jedním textem a dalo to teda hodně práce. O čem? O taneční scéně, vlastně 90. léta, jak se začalo chodit do klubů, jak se protančili noci někde v polích a tak. A byl tam jednak rozhovor s DJema z té doby a jednak nějaký moje reflexe.
jak jsem to brala jako knihu, která tady zůstane a která asi se bude jako považovat za nějakou referenci po třeba 20 letech, tak jsem se s tím strašně piplala, takže to bylo strašný práce. A to rádio je velká radost, tam není nějaká šílená příprava, protože tím, že muziku sleduju průběžně, tak v podstatě na to konkrétní vysílání už jsem připravená z toho, co jsem naposlouchala během těch dnů, a tak je to vlastně pár hodin týdně, takže to není nějaká extrémní zátěž. No a do toho se snažím kde se věnovat různým hobby. Kde naši posluchači mohou slyšet? Na Rádiu 1 už od roku, myslím, že 93 tam jsem. A teď akorát teda nevysílám už nějaký noční směny, ale každý druhý čtvrtek dopoledne tam jsem. A pak máme s kolegou pořad v sobotu večer ještě. Tam jsou hlavně jako nové věci, případně daný do kontextu s třeba starým punkem, když je nějaká kapela, která zní jako ty starý punkáči. Mm-hmm. Mě taky zaujalo, že ty vlastně chodíš jako v podstatě freelancer, nezávislý profesionál, pracovat tady do Paper Hubu v paralelní Polis. Jak třeba reflektuješ tu zkušenost s tím coworkingem vlastně? Jak se ti pracuje třeba tady, nebo proč jsi vybrala coworking vlastně tohohle typu, vlastně zrovna tu Polis? Mně byl sympatický ten projekt od počátku. My vlastně od počátku máme dobrý vztahy ze Stohoven a s jejich konkrétníma členama. A jsme do nějaké míry propojení, že prostě jeden z nich nám třeba výtvarně něco dělal pro web, nějaké zásadní věci typu logo a tak. Takže vlastně to, že oni rozjeli tenhle ten projekt, tam bylo téměř nutné, že se nějakým způsobem potkáme, propojíme, a ta možnost být tady se mi líbí. Já tady nejsem tak často, protože mi hodně vyhovuje moci se soustředit doma v klidu, ale zároveň někdy, když buď třeba tady mám schůzku a propojím to s tím, že pak tady pár hodin sedím, nebo když jsem měla stážistku a potřebovala jsem někde s ní sedět společně a třeba jí zase ukázat ještě další věci, tak se to velice hodilo, nebo se hodí možnost zasedačky, terasy a tak. Hmm. Ty máš asi tu výhodu, že můžeš pracovat odkudkoliv, takže v podstatě ta tvoje redakce je teda úplně virtuální. Já jsem teď právě řešila donedávna možnost nějaký jako vlastní kanceláře nebo dvojkanceláře, kde by ty lidi mohli víc být, a pak jsem nakonec po nějakém vyjednávání a řešení usoudila, že ne, že vlastně to není potřeba. I ostatně mi u toho rozhodování pomohla kniha Restart, na kterou si mě ty upozornil, což je knížka o minimalistickém podnikání. Protože já sama jsem bojovala se spoustou i vlastních předsudků, jako nemít kancelář a pak se ukázalo, že vlastně jako dát na tu svoji intuici a dělat ty věci jinak, než člověk sám by očekával, je často ta správná cesta. Děkuju. Ještě na závěr bych se tě zeptal, ty jsi vlastně měla rozhovor na DVTV, mluvila jsi o tom, že jsi byla vážně nemocná, nebo jsi procházela nějakou terapii. Terapii, než bych byla blázen, ale jo, léčbou. Jasně, léčbou, pardon. Mnoho lidí, kteří jsou na volné noze, mají obavu právě tady z toho, že by mohli onemocnit nebo tak. Takže jaká je vlastně, se mohu teda zeptat, jaká je vlastně ta tvoje zkušenost, do jaké míry vlastně kolidovala třeba ta léčba právě jako s tou tvojí prací, jak jsi tohle zvládala? Kolidovala samozřejmě dost, protože jako onkologická léčba je poměrně náročná, i když jsem neměla klasickou chemoterapii, takže jsem nechodila po Praze plešatá, nicméně ještě teď beru léky, které jsou na 5 roků a které mají další vedlejší účinky, takže i teď vlastně, když už jsem v uvozovkách vyléčená, nebo doufám, že jsem vyléčená, tak ztrácím spoustu času tím, že chodím neustále na kontroly nebo na testy, nebo beru hrsti léku na vedlejší účinky a vedlejší účinky vedlejších účinků těch léků. Takže je to otravný v tom, že člověk opravdu přijde o hodně času. Má to svoje klady v tom smyslu, že člověk zase dokáže víc prožívat nějaký příjemné věci, protože tím, že učiní tu zkušenost, že jako možná tady už za 2 roky nebude, tak úplně jinak prožívá tu přítomnost, což bylo velice užitečný. A já jsem vlastně to slyšela o tom, že se to člověku stane, když je starší, jo? Že když teda od toho trochu odběhnu, tak tady v Praze byla matka mého norského kolegy, která za mlada dělala asistentku Thoru Heyerdahlovi a byla s ním na těch velikonočních ostrovech a tak.
A ona přijela do Prahy z Francie, kde byla u moře, tak jsme si jako povídali, ona říká, to bylo tak skvělý a byla úplně z toho hin. A já jsem říkala, a není vám to jako málo, když jste zažila ty ohromně dobrodružné cesty? A ona říká, no ale já už jsem starší a když je člověk starší, tak se mu zvýší kapacita si užívat ty menší v uvozovkách věci. A to jsem vlastně přesně prožila, když ještě nejsem v tom důchodovém věku. Takže mě to mnoho dalo, ale stran práce to bylo a je trochu náročnější. Jednak samozřejmě, když člověk těsně po operaci, tak nemůže pracovat. A ta moje práce má výhodu, že člověk nepotřebuje být vloženě fyzicky fit. Asi jako kdybych prodávala v lahutkách, tak už jsem v invalidním důchodu, což možná taky tam skončím časem, jo? Ale ta práce, která spočívá v tom, že člověk telefonuje nebo klape do počítače nebo do telefonu, má tady v tom ten plus, že člověk nemusí být úplně zdráv a na druhou stranu je to otravný, je to náročný a samozřejmě ještě ty důsledky a ty různý následný všechny možné léčby, rehabilitace člověka zpomaluje, ukradnou mu čas, který by mohl věnovat něčemu produktivnějšímu. Jasně. Takže ještě teď prostě, já nevím, jsem byla 3 týdny v lázních, kde člověk jako nemůže normálně pracovat a ani nechce, protože ten odpočinek je taky potřeba. Děkuji za odpověď. Jaké máš ty vlastně sny a plány kolem toho projektu Proti šedí, nebo jaká je tvoje vlastně vize toho média, nebo vůbec, jak důležitá je pro tebe ta svoboda vlastně formovat si to médium podle těch svých představ a kam bys ho ráda směřovala do budoucna, jestli tě můžu na závěr zeptat. Ta svoboda je naprosto zásadní. A obávám se, že kdyby to neklaplo a teď jsem šla někam se uchovat o práci, takže už asi budu téměř nezaměstnatelná v tom, že jsem si už velmi zvykla. To tady slyšíme často v těch rozhovorech. Tak já doufám, že to dám nějak půjde na té volné noze. A je to skvělý, jako baví mě to a člověka ta možnost si to dělat podle sebe naprosto jinak motivuje. Já jsem si před několika lety myslela, že mě přestává bavit psaní. A pak, když jsem se stala součástí tady toho projektu, tak jsem zjistila, že mě vůbec nepřestává bavit. Naopak prostě mám radost, že můžu těm lidem nazdílet něco, co jsem prožila. A když přijdu ve 2 ráno z akce nebo o půlnoci, tak ještě ráda napíšu rovnou třeba nějaký reflexe a zveřejním to. Což kdybych tohle dělala pro zaměstnavatele, tak nadávám jak špaček, že po mně chce, abych pracovala v noci. Takže je to fajn a je to motivující. Aha. Jani, já moc děkuji za rozhovor. Přeji hodně zdraví a hodně úspěchů s Proti šedí. Hodně úspěchů s na volné noze. Díky, děkuji.